to byl sexuální takový labužník, ten vymýšlel, každý má nějakýho koníčka, ten měl koníčka sexuální způsob ukájení se. Václav Mrázek žil trojím životem. V prvním žil a pracoval jako slušný člověk, v druhém znásilňoval a vraždil a ve třetím spolu se svým bratrem Karlem kradl, na co přišel. Celkem ho později usvědčili ze 153 trestných činů. Někdo je kasař, někdo je půdař, sklepař, že jo, a tak dále, jo. Ale ty to brali všecko, co jim přišlo pod rukou. Kradli i společně, i věci, které nepotřebovali. No, kradli třeba vajíčka ve sklepě, kradli třeba mokré prádlo z půdy a takové to věci. Tam bylo asi kolem tří, někdo nebo co říká, až 5000 lidí, zbytov absolutně zaplněný. Otevřená rakev byla v kuchyni toho domku, kde se s ním přišli rozloučit i známí, dávali tam fotografie, kytičky. Potom se vlastně vynesla na dvůr, tady je ten katafal, kde vlastně ty nejbližší kamarádi se si vynášeli, odnášeli přes ten dvůr, nakládali do kočáru, protože ten pohřeb nebyl s žádným autem, byl s kočárem, s koňma. A ten farář tam mluvil nad tím hrobem a ten sám říkal, že to je lidská bestie, tedy, která nepatří mezi lidi. Takhle. Já jsem úplně zíral, jsem říkal, jak je tohle možné, takovejhle chlap. To jenom ukazuje tu atmosféru, ty lidi, jak prostě nenáviděli toho vraha, který byl v té době neznámý, jaký on dělá bolesti a utrpení těm ostatním lidem, tím pozůstalým, když ten farář, říkám, v té bouřce, blesky, prostě šlehal. Pršelo jako hrom, jo, a farář tam tak nemluvil. Vlastně nadjel z druhé strany od Horního Jizetína, kde na ní vlastně čekal na místě, kde jí přepadl. Vystřelil dvě rány, jedna rána jí prošla hlavou, obličejem, tam padla a potom jí z toho místa táhl asi 150, možná 200 metrů přes lesík a tam jí nechal na kopečku, kde byla potom nalezená, mi nalezl otec, druhý den. Byla skupina, která prováděla prověřování alibi, typování osob s evidencí a tak dále. Z řad psychiatrů taky nám dávali ty lidi úchylný, sexuologicky nějaký, který měli úchylky sexuální, že jo. Takže tyhle ty všichni znalci, ty všichni nám dávali prostě typy. Pán, který přišel domů, protože ho někde pokousal pes, sousedka řekla, hele, tam přišel domů celý od krve, byl vyšetřovaný policií, ten chlapec, který tam s ním tu schůzku měl, ten byl dokonce dlouho, snad 3 měsíce ve vazbě, jo. Myslivec, který zastřelil lišku a šel úplně z druhé strany vesnice od Albrechtic, tak i ten byl údajně vyšetřován. Podle otisku kolen a špiček, jo, změřilo se to všechno a ty antropologové nám stanovili asi pravděpodobnou výšku toho pachatele z toho. Takže my jsme předpokládali podle nich, že ten pachatel by mohl být asi 165 cm vysoký, že by mohl být prostě těžký asi 60 nebo 70 kg. Až teď po čtvrté vraždě začalo systematické vyšetřování. V Chomutově se usadila zvláštní operativní skupina 70 kriminalistů z celé republiky. Ti shromáždili kartotéku všech mužů, kteří mohli mít s případem cokoliv společného. Prověřili 25 000 osob. Bez výsledku. A já jsem měla strach, když jsem zůstala sama doma, že mě třeba pozoruje, nebo že mě kouká do oken večer. Já osobně jsem zatemnila, aby nebyla nikde vidět, že večer svítím. Strašný strach tu byl. Ženy se bály chodit na odpolední směnu a když šli na odpolední směnu, tak muži je museli z té směny potom domů doprovázet. To sami, když šli třeba na noční. Jo, takže tady byla situace taková, že se lidstvo bálo. Skutečně ten neznámý vrah tady tenkrát jako řádil, který neměl ještě to pojmenování jméno Mrázek. To byl fantom.
srpnu roku 1955 se Chomutovskem rozšířily zvěsti o další sexuální vraždě, tentokrát dokonce dvojnásobné. Chomutovský fantom zabil milenecký pár. Z bezprostřední blízkosti několikrát střelil, nejprve po Karlu Trlifajovi a potom po Libuši Duvkové. Po dvojnásobné vraždě bylo Chomutovsko na nohou. V duchu tehdejších zvyklostí psali odbory petice parlamentu, aby vraždícího fantoma zastavil. Ženy hromadně odmítaly chodit do práce. Muži v noci hlídkovali na cestách. Hrozící veřejné nepokoje vyprovokovali kriminalisty k maximálnímu úsilí. Když se zjistilo, že ty stopy vedou prostě do Chomutova, podle toho, že pachatel by pravděpodobně mohl být z Chomutova, tak se přišlo k závěru, že by se to město, že by se ten pachatel měl typovat z řad těch občanů toho Chomutova, byly stanoveny proto kritéria, byly stanoveny prostě to město bylo rozdělené do několika obvodů. Víte, vžijte se asi do toho, že kdo má vztah k bezpečnostní práci a vidíte, že tady nějaká škodná řádí, tak každý to má v sobě, kdo trošku má k tomu lásku a cit té policejní práci. Jo, tak jsme se starali o to, že jsme chodili na mimořádné směny, přihlašovali jsme se všichni, i já. Ulici po ulici, barák od baráku, prověřovat a typovat lidi, který by odpovídali popisu pachatele, který by měl kolo, který by někam jezdil na kole, třeba s mimo Chomutov. Přesto vrah unikal. Tlak na vyšetřování se zvyšoval. O beznadějné situaci svědčí například čin kriminalisty Václava Černého, který se pokusil nalákat chomutovského vraha dokonce na vlastní manželku. Tehdy jsem na to vůbec nemyslela, že tam jdu do toho lesa, abych nalákala Mrázka. To vůbec ne. To jsem vůbec na to, ani vůbec mě to nenapadlo. To jenom právě manžel říkal, kdyby náhodou se něco tady objevilo, prostě bylo by to fajn, kdyby prostě tady někdo byl. Prostě aspoň bych viděl znal nějaký popis nějakého člověka, který se toulal po lesích a tak dále. Já si myslím, že zásadní chyba byla ta, že tehda za toho režimu se všecko tajilo pod pokličkou. A já jsem tam při jednou sezení dával návrh. Podívejte se, co kdyby se mohlo dát do televize, aby lidi o to chraň Bůh, nic, všecko musí být tady, aby nám to nerušilo pátrání. Až mnohem později, v tajné zprávě pro ministra vnitra, vyšetřovací orgány přiznaly, že vrah mohl být dopaden mnohem dříve. Stačilo sbírat postřehy od lidí a lépe je vyhodnocovat. Nesmyslnost utajování se projevila například na osudu Mrázkova kola, které bylo nalezeno po přepadení 8letého děvčátka. Chtěli jsme to kolo, protože jsme si říkali, že ten pachatel, že by někdo z těch lidí, který prostě to kolo mohli přijít do styku, že by mohl taky znát toho majitele toho kola. Tudíž jsme chtěli, aby to kolo jsme dali za výlohy, navrhovali jsme 10 000 korun odměny tenkrát, aby někdo oznámí toho majitele toho kola, jo, že dostal odměnu. Jenže tenkrát nám to bylo zastavené, že to dělali prostě, no to je pochopitelné, že to dělali tohle Němci, že to není dobrý a tak dále. Strašně dlouho se nic nevyšetřilo, takže pořád ten strach tady byl takovej, takovej neuměrný tomu životu. Panika na Chomutovsku rostla každým dnem a kriminalisté byli bezmocní. Netušili ale, že vraha mají ve své kartotéce. Jeden z policistů ho totiž vytipoval a Mrázek se dostal do seznamu osob určených k prověření. On měl v příbuzenstvu dva příslušníky SMB, takže pravděpodobně se některé informace o vyšetřování toho případu dozvídal a pravděpodobně také proto se v jednu chvíli z Chomutovska odstěhoval na Kladensko. Jedna věc je jistá, že tehda se dělala kontrola těch lidí, co opustili okres Chomutov, tak se tam některá pracovnice dopustila chyby, až on, když se odstěhoval Mráze s celou svou rodinou, že jo, tak vypadl z toho síta a nebyl prověřený té věci. Po svém odchodu z Chomutova začal Václav Mrázek pracovat v Kladenském dole Nejedlí jako lázeňský. Cítil se v bezpečí. Snad proto se vrátil do rodného Svinařova zabít Alžbětu Baranovou. Bydlela kousek od jeho rodného domu.
Údajně spíš tam měl jít krást, než prostě jako někomu ublížit. Že jako děda byl na dole snad jeho nadřízený a nechtěl mu nějakou práci prostě dát zodpovědnější, že na něj nebyl jako zase stoprocentní spoleh. No a že on měl říct, že prostě se mu pomstí. Tato žena zažila u své babičky noc hrůzy. Tehdy jí bylo 11 let. Dědeček šel na noční, no a já s babičkou jsem tam prostě zůstala sama. No a v noci, po půlnoci, v půl jedný nebo tak nějak, prostě mě zbudilo, že jako babička bych rozsvítila, že jako se snad uhodila nebo něco to. No a to ze zadveří právě vyskočil chlap. No a viděla jsem jenom, jak se rozmáchnul. No a jsem se skovala jako pod peřinu, protože jsme leželi na manželských postelích. No a on, babičku vlastně, to jsem se potom dozvěděla, tou sekerou vlastně zabil. No, potom zjistil, že vlastně tam babička není sama, ale že jsem tam já. No tak obešel tu postel, skočil tam po mně, chtěl peníze, tak mě tam jako vláčel po bytě, jenže tam těch peněz bylo málo. No tak jako byl tak rozzuřenej, nebo jak bych to nazvala. No a prostě ze mě serval to pyžámko, co jsem na sobě měla, no a prostě mě znásilnil. On byl v podstatě pedofilní také, přepadl a pedofilním způsobem zneužil větší množství, v tom spise není uvedeno kolik, děvčátek ve věku mezi 9 a 11 lety a většina těch děvčátek to přežila, tam se nedopouštěl nějakého většího násilí. On sám to komentoval tím, že ve vztahu k těm slabším to považoval za zbytečné. A pak přišel největší paradox celého případu. Chomutovský fantom byl zatčen, ale ne za své vraždy. Kradl horníkům z kapec oděvů v šatně malé částky peněz. Nečekaně vyfáral jeden horník a zjistil, akorát přišel, když Mrázek vykrádal ty peníze. No, já vám řeknu, díky bohu tomu okleskáři, který tam první jako přišel. Podporučík František Šťastný provedl v Mrázkově bytě rutinní domovní prohlídku. Když ale našel strojek na stříhání vlasů, který byl ukraden zabité Alžbětě Beranové, udělal druhou, důkladnější prohlídku. A to byl konec chomutovského fantoma. A Mrázek kapituloval, taky doznal i tuhle loupežnou vraždu. A k té trestné činnosti z pistolí a loupežné vraždy doznal krádež jedné slepice a dvou králíků a víc, že jinou trestnou činnost, že neudělal. Takovýhleho vraha by měli postavit na náměstí, normálně ho řezat a soli. Prohlásoval, že nás stejně zabije, co nás, co měl prostě nedokonalou vraždu, jako jo. Tak bylo dobře, že ho udělali. Za to, co provedl, že dostal trest smrti, to nebylo žádný potrestání. Pro něj to bylo vykoupení. Veřejnost žádala okamžitý trest. Přes nesouhlas kriminalistů byl Mrázek vydán justici. Přestože případ zdaleka nebyl došetřen. Václav Mrázek byl podezřelý ještě z dalších přepadení, znásilnění a dokonce vražd. Zda je spáchal či ne, to už se nikdy nedovíme. Byl příliš rychle odsouzen. Já jsem říkal, dít to není možný, on, podívejte se, a dít on spáchal tolik trestných činů a nedopadli jsme. Ten potřebuje vyslíchat, ono se furt spěchalo jenom, víte? 29. prosince 1957 byl Václav Mrázek popraven. Nikdy nevyslovil nad svými činy ani slůvko lítosti, přestože svým obětem i své vlastní rodině způsobil nevýslovnou bolest.
byl usvědčen celkem ze 153 trestných činů, 7 vražd, několika pokusů vražd a desítek znásilnění malých děvčat. Případ Václava Mrázka společně s prvorepublikovou kauzou Otýlie Vranské svou proslulostí přesáhl naše hranice a vstoupil mezi klasické případy světové kriminalistiky.